Takže čau, tady Beku, dneska vás vítám u hry jménem Suicide Squad. A ještě budu natáčet jedno video dneska, nebo nevím kdy. A Suicide Squad je taková střílečka na monstra. Tady to můžete... Tady vpravo nahoře to můžete přečíst. Suicide Squad Special Ops. A když se na to jdem mrknout, můžete mít takovou holku, která má malou takovou pistolku, vlastně nějakou M9, nebo co to je, pak má ještě takovou pálku, pak tam je ještě jeden, ten má střílí jako z ruky, nebo ne z ruky, on tam má takový střílí jako, to vám ukážu, pak tam má ještě pistol, a pak je ještě jeden a ten má, nevím, koukejte se. Já tohle dívat nechci. No, vidíte. Takže vidíte, teď mám tohle toho. To má pistol, vlevo nahoře má hápka, pak je tady ta holka, ta má tu baseballovou pálku v ruce a tady ten střílí s rukou oheň. Tady ten, já to vím, já to znám. Mě teďkom dávají, abych se poučil. Complete. Skip. Že to tam běží, vidíte? Takhle. Je gang. Já to nemám dělat. Jdem to teď. Mám ještě tohle. To střílíme takhle s rukou. Víte? Najprv tahle si pistole to. No tady mám náboje. Tak. OK. Z tohohle bude i víc partů, protože to mě stálo strašně. Ha. Vidíte, střílí plamen. Tady. Headshot. Tam je další, bach. Tady. Dobře. Maria, jsem zvykla na tom počítači, já tam mám blbě nastavený Minecraft, že když se jdu dolů, tak mi to jde nahoru. Se budu se zase učit. Andreky v cukru. Jo. Takže první mise možná už je hotová, nebo ještě ne? A ještě jdou. Aha. Teragdary. Bacha. Tutoriál komplet. Teď si dáme třeba tohodle. Tak, teď vidíte, že
Vidíte, že takhle jsem vypadal, když jsem měl tu pistol. A koukejte, já jsem se vzal ten, co střílí plamen, koukejte. Tohle. To je strašně dobré. No je dobrý, že vy mě nemačkáte, že ono všechno dělá samo, proto nevidíte a míříte. Vy na míříte. Pak to tak jsou tam tyhle monstra, který mají potom pistole, sekery, kulomety, značky. A pokud vám ukážu tu holku, to má takhle baseballičku, pěknou. Budu dva start, nebo chodit tady 20, ne? Jo. Je oh. A on má tuhle pistolku, která je mega silná. Jo, ho dám na jednu. Tohle to. Jo, už má pistol tam, vidíte ho? Je tady už má pistol, ten týpek. Chápu, jak nějaký monstrum může ovládat tu. Bacha. Je to pak. Kombo. Já si dávám tohle, protože to není úplně extra dobrý. My jsme jít do haly. Stadion Hal Unlocken. Jako hala byla otevřena nebo nějak tak. Takže já se jdu tady ještě pro náboje. A mofu. Kde jsou je tam? Když půjdu do haly, tak odpoutám to, jo. Já nechci přijít úplně takže jako... O, kulomeťáci! Co? Venku? Já se jdu nabít, protože... To. Tam prostě stojím. Jdem. Vidíte, tady má takovou trubku. A sekera. Vidíte za sekerou, tady jdou. Ty jsou strašný, ty skáčou. Nebo běží strašně rychle a potom vás hitnou. Bacha, další. Yes. Takže potom bude další díl. Skončili jsme někde u Vív 3, u 3. Já se s vámi podle video loučím a zatím čau. Čus.